Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám uvedl přednášku, která je trošičku morbidní, protože pojednává o našich letcích královském letectvu britském za války a samozřejmě celá jejich činnost byla provázena velkým nebezpečím, byla provázena v podstatě každodenním bojem s životem anebo se smrtí a hned možná v počátku bych měl vyzvednout to, že celá řada našich líšenských spoluobčanů položila své životy v tomto období a v této válce a uvidíme, že podíl těch, kteří z Líšně bojovali a těch, kteří zemřeli, byl poměrně vysoký, podstatně vyšší než u ostatních obcí či ostatních národností. To procento dosahovalo téměř 50%, zatímco normální průměr, i když jde o smrt, tak bychom v těchto termínech snad ani neměli manipulovat. U ostatních ten průměr dělal zhruba 20-25%. Čili Líšňáci skutečně v tom tmavomodrém položili životy velmi výrazně a zasloužili se pochopitelně o celou tu anabázi vítěznou velmi, velmi výrazným podílem. Letoun na bázi se nevrátil a žádných dalších zpráv o něm nepřišlo. Veškeré pátrání bylo bezvýsledné. To je zpráva, která provázala celou řadu líšenských bojových letů, o kterých se za chviličku zmíníme. Prosím. Než se dostaneme k jednotlivým osudům, tedy lidským osudům, podívejme se na rok z 1939, kdy z vlasti utíkají mladí lidé před nacistickou okupací a snaží se dostat samozřejmě do svobodného světa tak, aby založili adekvátní zahraniční armády a zahraniční odboj. Ty cesty, kterými utíkali z Líšně, tito mladí lidé byly dvě. Jednak jižní, to šla převážná většina těchto odbojářů, letců, Bodlák, Hanzel, Kocourek, Poledník, bratři Sapákové a Štípa, pravděpodobně i Štípa, a potom severní, kterou šel Jindřich Breitzettl přes tedy Gdansk, tam jak je ta dvojka, až do Bordeaux. Ta jižní, ta byla podstatně složitější, šla přes dnešní Jugoslávii až prakticky do Malé Asie a pak Středozemním mořem do jižní Francie, kde vidíte jméno toho městečka Agde, o kterém se ještě dál zmíním. Z toho Agde potom se vraceli směrem do Anglie, tak jak vám to ta jednička ukazuje, velice složitou cestou přes Atlantský oceán, ne tak jednoduše kolem břehů Portugalska anebo Francie, ale dosti složitě, protože v té době samozřejmě už vládla ponorková elita německá a ta cesta byla velice, velice nebezpečná. Prosím, další. Tady vidíte ještě jednou tu cestu, o které jsem teďka hovořil a kterou absolvovala převážná většina těch našich letců, odbojářů, s tím, že tady je pohled na městečko Agde. Je to staré, starořímské, z latiny převzané Agathe, tedy krásná, šťastná. A čte se to, jak jsem zjistil, nějak tak, že Francouzi pravděpodobně by v tom nic francouzského nehledali, Agde. A je to, ten dnešní pohled ukazuje, že i tenkrát to bylo velice příhodné, protože ten přístav byl rozložen mezi takovými to dvěma poloostrovy, takže to bylo zcela ideální pro naloďování vojska, pro naloďování i pěchoty, i letectva a tak dále. Takže to byla velice příhodná poloha. Leží to městečko tady zhruba západně od Marseille nebo jihovýchodně od Toulouse. Dál? Prosím. Když odcházeli naši chlapci líšenští do zahraničí,
tak mezi tím už propukla velice významná takzvaná bitva o Británii. Hitler totiž dozbrojil velice intenzivně svou leteckou sílu a pokusil se už kolem 10. července až 15. září 1940 v podstatě zničit Británii a pokusil se dokonce případně do Británie vylodit. To byla velice, řekněme, velmi ošidná situace pro vývoj celé druhé světové války s tím, že kdyby se Hitlerovi tento plán pochopitelně podařil, tak by pravděpodobně celý vývoj vypadal úplně jinak. V tomto období tedy proběhla takzvaná bitva o Británii. Göring velice intenzivně vysílal jednotlivé letecké svazy směrem na Británii tak, že 15. září se pokusil o poslední víceméně bitvu a vyslal naraz 1000 letadel do britské ostrovy, ale Royal Air Force, čili vzdušné letecké síly anglické, útok odrazili a Hitler v podstatě velice zklamaně ve svém štábu odložil veškeré plány na invazi do Británie a Británie tedy zůstala svobodná. Už v této první bitvě se účastnilo 88 československých stíhačů, z Líšně zatím žádný, protože Líšňáci byli teprve na cestách, tak jak jsem řekl, buď přes Polsko, anebo přes Blízký východ, směrem tedy do Francie nebo do Británie, takže prakticky žádných, pokud vím, žádný z Líšňáků se této první velké letecké bitvy o Británii nezúčastnil. Celý ten ansámbl líšenský, který se nakonec do Británie dostal, a my uvidíme, jakým způsobem a v které dataci, vlastně založil celou tu naši líšenskou část eskadry 311. eskadry, která bojovala v podstatě proti pozdějším, tedy nebo v rámci pozdějších bojů, především co by bombardovací peruť. Další, prosím. Ta bombardovací peruť 311. byla nejprve vyzbrojena staršími letadly bombardovacími typu Wellington v letech 40 až 43 a teprve samozřejmě k tomu ještě stíhacími letouny takzvaný Supermarine Spitfire, čili drak, řekněme to obecně, nebo strašidlo drak, nebo něco takového v angličtině. Že? A tyhle ty dva, bombardák a potom stíhačka, v podstatě tvořili ty bombardovací svazy nebo letecké svazy anglické v úvodu druhé světové války do roku 1943. Později byly nahrazeny modernějšími letadly, a známějšími pro naši generaci, B-24 Liberator, tedy Osvoboditel od roku 1943, jak jsem říkal, a Hawker Hurricane, že modernější stíhačka. U těch Wellingtonů a potom u těch Liberátorů, jak jsme říkali jako kluci Liberátor, že ne, angličtinu jsme neznali, sloužili z našich líšňáků Bodlák, Brajcetl, Poledník, Sapáci všichni a Štípa. Zatímco u té druhé perutě, u té stíhací, sloužil Ladislav Kocourek, jako uvidíme, jako pilot a potom jako technický personál Krejčí a Hanzel. Další. Když se podíváme, jak byla vyzbrojena německá branná moc, tak tady je bombardák Heinkel, že? A stíhačky značky Messerschmitt a značky Focke-Wulf. Teprve, když jsem si tohle dal do počítače a teď jsem se na to podíval, tak jsem si uvědomil jednu věc, kterou si také teď uvědomíme, jak ta německá technika letecká proti té britské byla velice, řekněme, staromódní, neohebná, pevná, silná, jakási taková typicky německá a trošku i neohrabaná. Mohla
abyste to vrátili, to předcházející obrázek. A teď se podívejte na ty bombardáky a na ty stíhačky a vidíte všichni ten rozdíl v aerodynamice, v lehkosti a zřejmě i v pohyblivosti. Možná i to technické vybavení pak sehrálo samozřejmě svou roli v tom, že Anglie tak dobře v té první bitvě úvodní vstupní s tím obrovským nasazením německých sil obstála. Další, prosím. Ještě dál? No, a k tomu ještě přiložíme v těch úvodních, v těch vstupních, dejme tomu, slajdech standardu a znak naší československé bombardovací perutě číslo 311, kde tedy sledci především sloužili. Tohle toto je její oficiální znak, kde měli české na množství nehleďte. A potom tady, nebo standarda, a tady měli, pardon, znak, a tady měli standardu, kde, jak vidíte, měli jednak za volnost, rovnost, bratrství, klasické tedy francouzské heslo z francouzské revoluce, měli tam sokolskou župu zahraniční, čili ty to sokolství, ten sokolská organizace tam sehrála značnou roli a bombardovací peru teda 311, 1940, 1944. Pod těmito znaky a v rámci těchto, nebo spolu s těmito symboly bojovali a také padali. Prosím. První z nich, vezmeme si jednotlivé zastoupení Líšňáku abecedně. První z nich v abecedě je Miloš Bodlák. Narodil se v 22. roce v Líšni a umírá 1.1.45 těsně před tedy koncem války. Otec Stanislav i matka, otec byl Líšňák, matka byla Slovenka, pravděpodobně si ji otec namluvil, když sloužil na Slovensku ve 22. roce na vojně, když jsme tedy Česká republika, možná víte z historie, dělala pořádek na Slovensku na počátku 20. let. Sám Miloš Bodlák chodil v Líšni do školy, dokonce i do té odborné pokračovací školy, která byla dneska na Pohankové ulici, víceméně jako takové pokračování těch základních škol a poté šel na průmyslovku. No a ve svém deníku píše, když dosahoval svých 17 let, vzpomněl jsem si na otce, že i on v 17 letech vojákoval a stal se italským legionářem, proto jsem byl odhodlán československou legionářskou tradici v rodině udržet. Další, prosím. 27.1.1940 přes Slovensko, Maďarsko, Jugoslávii, tedy tou jižní cestou, se dostává do Středozemního moře a v akt se tedy prezentuje u náhradního tělesa naší zahraniční armády a poté se přesunul do Velké Británie. Tam na základně v Honingtonu, na základně naší 311. bombardovací perutě se ohlásil, tady je spolu s Jarolímem Sapákem fotografován právě v tomto období, kdy mu bylo 18 let a v červenci byl přijat do RAFu, tedy do RAF a poté se stal už interním členem 311. bombardovací perutě. Čili v období, kdy on byl přijímán, už probívala velmi intenzivně právě ta bitva o Anglii. Bodlák absolvoval všeobecnou službu, pilotní výcvik v Kanadě a na Bahamách, čili úplně za Atlantikem a poté, až se vrátil, byl zařazen jako druhý pilot 311. perutě. Další. Tady ho vidíme jednak v té oblasti velkých víceméně jezer, kdy absolvoval první část toho amerického školení. Tady je na obrázku s Janem Osohlsobě, který je rodák z Brna Králova Pole a oni se přátelili, toto je nějaký americký jejich instruktor a Bodlák tady v té celé kamarile sedících a stojících absolventů tehdejšího školení je tady dole ve třetí řadě, nebo čtvrtý v první řadě sedící zprava. Byla to tady celá ta oblast takzvané losí čelisti, moose jaw v angličtině, že? Čili vy cítíte tam ten klasický kanadský původ. Další.
Tady je obrázek už z těch oblastí Bermud, kde absolvoval další ještě výcvik, speciálně pilotský. A vidíme ho tady už v letním oblečení nebo v letních uniformách. Druhého zleva tady tohle toto je náš Líšňák Bodlák. Další. Tady snad budeme citovat to, co je potom v materiálech k jeho jménu. Letěl jako druhý pilot bombardéru Liberator naší bombardovací divize nebo perutě na protiponorkovou patrolu na Severní moře. Vyletěl 1.1.1945 a hned po startu ze základy v Tajnu, to je tady tahle toto místo, někdy před 23. hodinou letoun narazil na skálu na Orkneji u ostrova Hoy a celá posádka zahynula. Miloš Bodlák i čtyři další letci jsou pohřbeni na hřbitově v Tajnu. Čili tady, tam daleko na sever britských ostrovů má Miloš Bodlák tuto desku, kterou vidíte tady vpravo dole. Prosím další. Na pamětním table, které je u vstupu do naší, bývala to Měšťanka, dneska je to tedy škola na Horníkově ulici, že je tady hlenc v té Holcově ulici, já vidíte, mě stačí říct Měšťanka a už si to začnu všechno plést. Je tam vpravo s tou bílou hvězdickou označen a máme tady také jako památku na Bodláka naší ulici Bodlákovu v Líšni, která směřuje tam směrem k tomu novému sídlišti, to myslím všichni jako Lížňáci znáte. Další. Druhým významným letcem byl Jindřich Breitzettl. Z hlediska uspořádání vojenských hodností, že, a významu, z hlediska podřízeného a velitele snad nejvýznamnějším členem, narodil se v 13. roce v Líšni. Jeho otec byl dělník, matka byla také Líšenka, byl to člen Sokola dokonce od roku 1919, čili přišel na Sokolovnu jako šestiletý chlapec. V 31. roce maturoval na státní reálce v Brně na Křenově. Tady je jeho maturitní tablo a pohled na něho na v tom maturitním table. Další, prosím. A ve studiu pokračoval ve škole pro důstojníky v záloze v Hranicích v roce 1931 až 1932, kde to absolvoval a stál se v podstatě tedy důstojníkem československé armády. Tady je jako nadporučík letectva v roce 1938 a pobočník velitele 4. perutě Česoleteckého pluku. Další, prosím. Než možná přejdeme dál, já jsem si, když jsem si to takhle vlastně sespořádal, tak jsem si uvědomil, jak jako Líšňáci máme celou řadu společných záležitostí, protože moje generace, dejme tomu, chodila také do Sokola, také od 6 let, studovala například 2 nebo 3, jsme tady dokonce, kteří studovali na reálce, tam, kde Bodlák, na Křenové, že, a já sám jsem dokonce sloužil potom v Hranicích, v kasárnách, tam, kde sloužil i Bodlák. Takže když jsem si to tak poskládal, říkám, ano, mladí lidé z Líšně měli poměrně podobnou první část toho životního běhu. Naštěstí naše generace už se nepropracovala, co by dospěla do té světové války a doufám, že už se ani nepropracujeme. Na jaře 1939 odešel tedy Bodlák přes Slovensko do Polska, kde v Krakově pod vedením tady tohoto velice významného diplomata Vladimíra Znojemského, že, se soustředěvali všichni mladí lidé tehdy, kteří samozřejmě chtěli bojovat proti Němcům. Ten Vladimír Znojemský v podstatě zachytil všechny ty emigranty a založil československou vojenskou skupinu, takzvaný Československý legion, který potom, když Polsko napadli Němci, tak odchází do Francie, alespoň větší jeho část, a menší část potom do Sovětského svazu. Tu část do Sovětského svazu vedl tehdejší podplukovník Svoboda, pozdější generál Svoboda a pozdější náš prezident. Tento Znojemský
byl vynikající konzul, protože v tom období v podstatě byl jenom jediný, který odmítl vydat úřad Němcům a držel to prakticky až do německo-polské války, do září, a teprve poté s celým legionem odchází do Francie. Tam se stal konzulem v Marseille, ale jak se po válce vrátil sem k nám, tak byl z politických důvodů pochopitelně jako odbojář západní a diplomat na západě byl propuštěn z aktivní služby. Další. Tady se podívejte na ještě Breitzetlovu část mise v Polsku, kde byl přijat v roce 1939 do naší armády. Tady vidíte, jak dřepí, to je on, v táboře Malý Broňovec v Polsku, v blízkosti Krakova. A je to fotka právě 24.7.1939, to je den jejich vojenské přísahy. Tu přísahu dokonce přijal tenkrát podplukovník Svoboda jako velitel tábora. No a pak už následoval přesun, který končil v srpnu 1939 v Boulogne-sur-Mer ve Francii, kde následovalo školení, letecký výcvik a tak dál. A Breitzetl, jak co by starý, řekněme v úvozovkách starý voják a důstojník, si poznamenal do svého deníku, my se flákáme, protože pro něho veškeré to opakování toho výcviku, že, a celé toho drillu v podstatě bylo na nic, on chtěl bojovat. A tak přes Paříž, Chartres, Tours, Tarbes, v Bordeaux, potom se nalodil na loď, prosím dál. Nalodil se na loď a tady na tomhle tom, na této palubě nákladní lodi Ari Scheffer opustil 19.6., tedy tři dny před obsazením, hitlerovským obsazením Paříže, vyplul k britským břehům, kde u Falmoutu tedy 23.6. přistál, byl přijat do královského letectva v Honingtonu a odletěl se svojí letkou do Wrethamu, do jednoho, které ještě uvidíme, do jednoho místa, kde československá letka měla svoje stanoviště. Další. Tady vidíme ještě jednou Breitzetla právě v tom Honingtonu, v plné parádě. A tady ho vidíme v East Wrethamu, v polním letišti. Je to foto ze zámečku Wrethamu Hall z Vánoc 1941, kde si letci vyzdobili, vidíte, svoji místnost Hradčany, čili vzpomínkou na vlast, popíjeli a vzpomínali samozřejmě na své rodiny. Ani jeden z těchto tří, to znamená Breitzetl, Gabriel a Skořepa, se nedožil konce války a všichni zahynuli. Další, prosím. Jo. Tady je jenom polní letiště ve Wrethamu, abychom věděli, jak to vypadalo v tehdejším uspořádání. To je původní letecký snímek a to místo je zhruba tady, kde to máte ukázáno v té východní části dnešní Anglie. Další, prosím. Zůstaneme ještě chvíličku u Breitzetla, protože o to byl velmi významný náš reprezentant, nejen líšenský, ale státní. On totiž postupoval v té hierarchii hodností přes pilota na velitele letky, na velitele výcvikové sekce a na velitele výcvikové letky až potom na velitele perutě. A v roce 1941, 18. ledna, přestává psát deník, ale jeden z jeho posledních zápisů v tom deníku je pro nás velice, velice zajímavý a já doufám, že bude i pro vás. Píše, na letišti jsou králi a královně představeny tři nejstarší posádky. Jsem mezi nimi. Král podává všem ruku a královna věnuje každému svůj milý úsměv. To je královna Alžběta, která věnovala svůj milý úsměv Breitzetlovi a Jiří VI., který mu také podal ruku, a to je ten Jiří VI., který četl ten známý proslov, když Němci napadli nebo začali napadat Británii a král zval všechny samozřejmě do války, jenomže on byl původně v dětství levák a on byl velice tvrdě přeformován na
praváka a vyvolalo to u něho koktavost a takovou oslýchavost. Takže z toho filmu si pamatujete, jak ten specialista na mluvu a na výřečnost a na výslovnost anglickou učí tohoto koktavého krále přednést nekoktavě výzvu k celému národu. Nakonec se to podaří. Je o tom napsán, tedy je na to filmová, nejen film, ale je o tom napsána i divadelní hra, která se dnes stále ještě v Brně v divadlech hraje. Takže s tímto králem se Brajcetl samozřejmě setkal. Později obdržel tenhle ten toto nejvyšší vyznamenání Distinguished Flying Cross, nejvyšší anglické letecké vyznamenání a stal se takovým vůdčím činitelem celého našeho leteckého odboje v Anglii. Tady ho máte spolu s instruktory leteckými uprostřed s tím jeho oblíbeným psem. Další, prosím. Jako velitel české časobombardovací pelutě 311 velel tady té základně v Talbeny od roku 1943 a vlastně zaváděl ty nové stroje B-24 Liberator, toho osvoboditele, do československé tehdejší výstroje. Ta peruť celá jeho čítala 3 letky, to znamenalo asi 18 letounů. Čili potom už jako velitel té perutě velel 18 letounům tohoto typu, to už byla velmi významná síla. Tady je Brajcetlova pérovka, kterou nakreslil nějaký jeho pobočník S. Dvorský, nebo navigátor S. Dvorský z 311. perutě. Tady je snímek letiště v Bolie na jihu Anglie, odkud létali na ty výzvědné a udržovací lety podél celého pobřeží Atlantiku evropského. A 21. července 1943 se tady Brajcetl před smrtí mezi svými nechal vyfotit jako víceméně vedoucí té československé tehdejší mise, která podnikala především protiponorkové hlídkové lety nad Biskajským zálivem. Než vyletěl na svou poslední misi, setkal se 4.8.1943 v srpnu s prezidentem tehdejším Edwardem Benešem a velitelem pobřežního letectva Johnem Seasorem na té základně v Bolie a provedl tam přehlídku všech letců. Tady je Brajcetl, tady je Beneš a tady je ten Bolie. A 21.8., to znamená 3 týdny, myslím, že po této předcházející fotce nebo necelý měsíc, byl sestřelen jako pilot a kapitán bombardovacího letounu nad Biskajským zálivem a padl, to je velice důležité, jako jediný velitel padl přímo v boji a jeho tělo nebylo nikdy nalezeno. Tady máte jeho desku na Líšenském hřbitově, který tam každý z nás může se u toho poklonit a případně kytičku položit či svíčku na vzpomínku Brajcetlovi zapálit. Po Brajcetlovi je pojmenována jedna ulice v Praze v předměstí Černý most. Je pojmenována i malá ulička v Brně Líšni, tady tahle tato ulička. A potom na té fotce na Měšťance nebo na tom společném tablu našich líšenských odborářů je tady první s tou bílou hvězdičkou. Je mu věnována celá řada publikací, které tady cituji a které můžete samozřejmě vidět, číst, kupovat a tak dále. Dostáváme se k Hanslovi Rudolfovi, o něm máme velice málo povědomí. Rudolf Hansl byl synem Rudolfa a Apoleny, dělnického původu, absolvoval 2 třídy Měšťanky v Brně, poté byl dexilním dělníkem. V 37. odešel do zahraničí jako dělník ve Španělsku, ovšem nebojoval tam. Velice rychle se přeplavil potom dostal do akt,
že, kde se spolu s leteckou skupinou v Bordeaux přesunul do Velké Británie, tedy do Anglie, tam byl přijat tak jako ostatní v tom červenci 40 do RAFu a za týden dokonce hned po tom přijetí nastoupil 310. stíhací peruti jako mechanik motorář, obdržel hodnost zhruba odpovídající v československé armádě rotnému, ale další údaje o něm prakticky vůbec žádné nejsou známé. Kdyby někdo nějaké údaje získal, rád bych je samozřejmě doplnil k tomuto další. Tady ještě Rudolf Hanzel na společné fotografii všech letců, nebo téměř všech letců a odbojářů, kteří na západě se podíleli. Ta fotka je nedatována, ale vidíte, že my tady postupně budeme ukazovat, že je mezi nimi i otisk, jako jediný v podstatě pěšák, že? A ostatní v podstatě sloužili nějakým způsobem u letectva. Další. Jsme u Kocourka Ladislava, narodil se sice v Židenicích, pak se velice rychle přestěhovali do Líšně, jeho otec byl truhlář a matka rozená Hanzlová se potom znovu, když jí zemřel manžel, prodala za piskoře. Kocourek měl jako vzdělání opět onu odbornou pokračovací školu, zřejmě na dnešní tedy škole na Pohankově ulici. Poté se vyučil strojním zámečníkem, byl to člen Sokola a jeho záliba samozřejmě v létání, protože byl amatérským letcem a víceméně členem Moravského aeroklubu v Brně, ta předurčila jeho další osud, jakmile nastaly ty válečné události. Další. Tady ho vidíme ještě jako člověka, který se bavil v Moravském aeroklubu víceméně takovým, řekněme, sportovním létáním. Tady je vyfotografovaný u letounu Praga E39, který sloužil jako výcvikový letoun. Čili vidíte, že Kocourek měl výborný předpoklad pro to dostat se do Anglie, do Velké Británie a sloužit u našeho letectva. Další. Odešel spolu s otiskem do zahraničí před Maďarsko a Jugoslávií. Tady jsou dvě fotky, tady je Kocourek, tady je otisk, že? A tady je zase otisk a za ním vykukuje Kocourek. To jsou dvě fotografie, tato je datovaná v té slavné otiskově knížce, nebo knížce o otiskovi na prosinec 39. Oni odchází 14.12.39, čili mě to, musí to být velice brzo poté z paluby obchodní lodi Gotie a tady ještě zpívají někde v Bělehradě u klavíru. Čili na té cestě se snažili Češi dát dohromady s dalšími nějakými uprchlíky z tehdejších obsazených území a notovali si zřejmě české a jiné písničky. Další, prosím. A tady už máme Kocourka potom samozřejmě po prezentaci v akt. V červnu byl přemístěn do střediska ČSLC-u v Bordeaux, poté odletěl z Bordeaux do Jersey a Exeteru ve Velké Británii v Anglii tedy. Tam byl přijat také v tom červenci jako člen RAF a přiřazen 312. stíhací peruti a byl zařazen k pilotnímu výcviku. Další. Zde ho máme právě na kurzu v pilotní výcvikové školy v Shellingfordu, to je tady hlen v těchto končinách v Anglii také, a potom v kurzu letecké teorie v Penktonu, to je na jihu Anglie, tady sedí Kocourek uprostřed a tady ho vidíte na kraji. Když se podívám na všechny ty fotky, tak to byl člověk, který neměl daleko k úsměvu, musel to být veselý Bart, že, který i na těch fotografiích vše všude velice upřímně a dobře usmívá. Další. Tady ho vidíme ještě jednou, tady je docela vážný, pokračovací pilotní výcvik kurzu RAF Cromwellu. Pravděpodobně ta fotka pochází z roku 1942. Další, prosím. No a
Kocourek se také nedočkal konce války. 17.3.1943 podnikl cvičný let a srazil se s letounem ještě nad britským územím. Pravděpodobně, co by dobrý pilot, neměl na tom příliš vinu, ale v té době právě cvičila celá řada pilotů nových, že? A došlo ke srážce letounu, kterou náš tedy pilot nepřežil. Jeho hrob je v Shevingtonu v Northumberlandu, tedy v severní části Velké Británie. Tady máme foto na rodinném hrobě v Líšní, kde je Kocourek také vyobrazen a můžeme tam položit kytičku nebo hroznou cvíčku. A tady je potom jeho pomník v tom Shevingtonu. Další, prosím. Kde u toho Northumberlandu, u vesnice Shevington, je v polích takovýto maličký hřbitůvek, který je z leteckého snímku, jak vidíte, opravdu trošičku oddělen těmi poli od závěru nebo periferie obce. A tady vidíte, jak to vypadá in situ, tedy ve skutečnosti. Jeden z těchto bílých pomníčků je právě Kocourkův. Další, prosím. A jsme u krejčího Josefa, patřil k těm starším odbojářům a také dost problematickým v určitém slova smyslu, za chvíli vysvětlím proč. Rodiče byli oba dva Líšňáci, on vychodil obecnou školu, začal pracovat jako dělník, v 37. odešel do Španělska a stal se díky svému založení a třídnímu uvědomění a zřejmě i původu sociálnímu členem interbrigády v občanské válce, čili bojoval proti frankistům a jakmile tato válka občanská ve Španělsku končí vytlačením těch interbrigadistů, ocitá se v roce 1939 v prvním pěším pluku Československé armády ve Francii. Odtud se přesunul v roce 40, tak jak ostatní, do Velké Británie, do oblasti Liverpoolu dnešního a sloužil tam v armádě, ale zajímavé je, že 27., to znamená v období, kdy ostatní byli zařazováni do RAF, byl vyloučen z Československé armády pro nedodržování služebních závazků. A tady bych chtěl upozornit na jednu věc. To bylo období, kdy ještě tehdejší Sovětský svaz spolupracoval samozřejmě s nacistickým Německem určitým způsobem, neválčil, že rozdělil si tehdejší Polsko a tak dále a tak dále. A komunisté pochopitelně v západním odboji neměli co dělat takzvaně, že? Čili cítili s tím východem a pravděpodobně on se v té armádě buď tedy nechoval tak, jak měl, a nebo formálně bylo to využito, to je ta jeho komunistická minulost k tomu prostě, že z hlediska nedodržování služebních závazků byl z ČSA armády vyňat nebo vyloučen. Ale 1.1.1942 byl do armády opět přijat, tedy po vstupu Sovětského svazu do války, že? A zařazený byl na náhradní těleso Československé armády ve Velké Británii, čili nesloužil přímo, dejme tomu, u zbraní a u letectva, co by pilot nebo střelec nebo navigátor a tak dále, ale jako pomocník víceméně od toho 27.2. měl zařazený zbrojíř 310. časostíhací perutě, čili víceméně chystal náklady, zbrojní náklady pro letadla. Později byl přeřazen do 312. perutě, ale v tomto zařazení funkčním zůstal. Přežil válku, 31.7.45 se vrátil do republiky a dál víc já o něm nevím. Prosím. Jsme u poledníka Jaroslava. To je mladý odbojář, vidíte, narození 1920, rodiče jsou Líšňáci, oba dva, Josef a Marie, rozená Bezděková. Jaroslav vystudoval reálné gymnázium v Brně a stal se studentem techniky v Brně na první ročník, do prvním ročníku. Byl členem Sokola a byl jedním z prvních loutkářů. Od roku 1933, toto je, prosím, doufám, že to vidíte, jo? Nebo je to špatně čitelné. Pokud je to špatně čitelné, tak tady pod
pod číslem 13 je právě uveden Jaroslav Poledník, který je uveden jako s malým křížkem, protože zahynul, to je tam dopsáno jiným typem ingoustu, 1941, že a tady v té kolonce bylo mužíma nohama bylo specifikováno nebo formulováno, že byl z loutkového klubu vyloučen. Suď Bůh, jestli to bylo dopsáno, nebo to bylo pravdou, to se nikdy už nedozvíme. Každopádně ty materiály, po kterých se Němci sokolských pídili, samozřejmě byly velice rychle tedy ze Sokolovny převezeny a zakopávány a tak dále, tak je možné, že ne všechny údaje tady u všech lidí, jo, souhlasí, protože by mohly být zvlášť za okupace zneužity. Další. Tady se podíváme na jeho prezentaci v Agde, přepravu do Velké Británie, kde se také dostává do Liverpoolu a je přijat v tom červenci 40. roku do RAF, je mechanikem 312. perutě, poté se stává střelcem 311. perutě, čili tam byly takové přesuny a přechody, a tady ho vidíte, co by nastávajícího střelce mezi mechaniky, ještě 312. Tady jsou líšňáci na té společné fotce, kde Poledník stojí. Tady hlen z druhý zleva, že získal tam hodnost seržanta, celý českého zhruba, nebo v československé armádě desátníka, aspiranta a in memoriam byl jmenován poručíkem letectva. Další, prosím. 23.10.1941 se jeho letoun nevrací z cvičného letu a po týdnu bylo vyplaveno tělo navigátora celé té jeho posádky na břeh v Kardiganském zálivu a ostatní nebyly nalezeny. Když si vezmete mapu Velké Británie, Anglie, tak tady mezi Irskem a Británií je Cardigan Bay, Kardiganský záliv nebo Kardiganská zátoka, kde tedy jeho letoun byl sestřelen nebo havaroval nebo prostě padl někde do vod výběžku Atlantského oceánu a tam Poledník zahynul. Na kenotafu v Líšni je omylem uvedeno, že to bylo 6.1.1941. Veškeré písemné materiály říkají, že to bylo 23.10.1941. Prosím. Jeho jméno je uvedeno na památníku letců v Runnymede, v západně od Londýna, kde je pochováno nebo má svoje pamětní desky 20 500 obětí, jejich těla nebyla po bitvě o Anglii nikdy nalezena. Je? A tady vidíte pamětní desku Vysokého učení technického v Brně na Žižkově ulici, kde Jaroslav Poledník jako student tehdejšího jednoho z prvního ročníku je uveden mezi pamětní nebo mezi oběťmi fašismu v druhé světové válce. No a to je pohled na Líšenský hřbitov, na jednu z desek, kde je právě ten mylný nebo zřejmě nesprávný údaj jeho úmrtí 6.1.1941. Děkuji, další. No a na paměť samozřejmě Poledníkovu máme jednu ulici, kterou všichni dobře znáte. Je to bývalý ráj, že za Sokolovnou je ulice Horákovská a doleva potom vede ta ulice Poledníkova, kde tady bydleli, myslím, Kalandrovi, podhousek dále Hrubý a tak dále, a tak dále. Znáte tam ty staré líšenské názvy. A pamětní tablo školy na Holcové, kde je Poledník tady v civilu uveden jako druhý zprava. Sampák František je to nejstarší ze tří bratrů Sapáků, na které mám, nebo na ně vlastně ani ne, mám také vzpomínky, protože jsme vlastně sousedí v jedné ulici. Oni samozřejmě byli sourozenci víceméně mé maminky. Já jsem ani jednoho z nich neznal, ale znal jsem velice dobře samozřejmě jejich rodiče, jejich sestru a tak dále, celou to příbuzenstvo, které tam žilo.
Raimunda Sapáka, který měl obchod na tom rohu, jejich maminku, rozenou Fikrovou. Ten Sapák František měl rovněž odbornou pokračovací školu, pak se vyučil krejčím a poté vojenským leteckým mechanikem. Odchází 20.12.39 do zahraničí. Odchází všichni tři, František, Jakub a Jarolím, přes Slovensko, Maďarsko, tam byli dokonce ve vězení nějaký čas, Jugoslávii, Bejrut a odsud potom přes Středozemní moře, tou cestou, kterou jsme si ukazovali v jednom z prvních slajdů, do Francie, do toho přístavu Akt, kde se prezentuje a je přidělen k letecké skupině v Mérignacu u Bordeaux. 21.6., čili poté, jak Němci vlastně vstupují na předměstí Paříže, je přesunut do Velké Británie, do Falmoutu a stává se vlastně letistním mechanikem, motorářem u 311. perutě. Dosáhl hodnosti zhruba četaře, in memoriam byl jmenován majorem, on přežil válku a vrátil se 30.8.1945 do vlasti Krám, nevím jestli do Líšně, to jsem nestačil vysledovat, každopádně po 48. a nebo ještě dříve se vrátil zpět do Anglie a umírá 25.12.1986. Další. Líšňáci se scházeli a fotili samozřejmě při nejrůznějších příležitostech. Když se podíváte tady na jednu z těch fotek z roku 1940 v Honingtonu, tak tady vidíte Štípu, Jarolíma Sapáka, Bodláka, Libenského, to není Líšňák, a Františka Sapáka. Ten Honington to bylo taková známá štace celé řady líšenských letců. Je to tady v této oblasti Anglie taková, no řekněme, větší nějaký městys, větší vesnice. Tady vidíte tenkrát, jak vypadala v roce 1930, myslím, 8. A tady vidíte, jak vypadá zhruba dnes. Prosím. A dostáváme se k Jakubovi Sapákovi, to je prostřední ze všech Sapáků. Oni byli po třech letech, takže Jakub se narodil zhruba 3 roky poté, v roce 1916. Rodiče stejný jak František, vzdělání podobné, odborná pokračovací škola, ale poté se vyučil pravděpodobně u otce v obchodě obchodním příručím, ale pak absolvován podůstojnickou vojenskou pilotní školu leteckého pluku v Brně a tak dále, takže se orientoval na létání a odchází do zahraničí spolu tedy s Františkem a Jarolímem. V RAFu dosáhl na hodnost warrant officer, to znamená rotný a poté rotmistr. In memoriam byl jmenován plukovníkem, byl významným pilotem 311. bombardovací perutě, další, kde ho máme na fotce tady uprostřed právě v leteckém s těmi v těch typických oblecích tehdejších britských letců jako šéf výcvikové skupiny operační výcvikové letky v East Wrdhamu, to je tady zase v té oblasti východní části Anglie v roce 1942. Další, prosím. A dostáváme se k Sapákovi Jarolímovi, to je nejmladší z těch tří bratrů. Zarodil se za 3 roky poté, v roce 1919. Rodiče a samozřejmě odchod do zahraničí jsou zhodné. Všichni bratři pokračovali spolu. I on absolvoval odbornou pokračovací školu, pravděpodobně tu líšenskou, a stal se strojníkem. V roce 1940 tedy nastoupil s bratry v Akt k 11. rotě 2. pěšího pluku. Tam pobyl jenom chviličku a po transportu přes Gibraltar do Velké Británie vstoupil do RAF a dosáhl tam hodnosti v československých hodnostech rotného i memoriam majora a fungoval celou tu válku prakticky jako letecký mechanik strojař u 311. československé bombardovací perutě.
Tady je vidíme všechny tři pohromadě, když to vezmeme od nejmladšího zlema, Jarolím, Jakub a František. Je to, tak se vám to zdá, že je velice všechny tři rozeznáte. Trošičku se vyjímá ten Jakub, ale když vidíte různé fotografie různého věku těchto dvou a pokud byste znali jejich otce, tak je nerozeznáte a já jsem s tím měl obrovský problém některé fotografie skutečně identifikovat. Další, prosím. Tady je ten rodný dům Sapáků na rohu ulice Scheinerovy, která vede tam směrem na Mezicestí a potom směrem do Gzetoru. A tady je ulice Trnkova, tady naproti vlevo je bývalá německá škola, dnešní tedy hudební akademie a my stojíme, nebo já stojím zhruba tam, kde je ten starý Lišenský hřbitov, to znamená ten park, kde má pomník ta Jožka Fajmonová také. Tak, to je orientace. Já možná využiju této fotografie k tomu, že možná, že by stálo za to, aby stará Líšeň, která na tyto odbojáře vzpomíná, sem věnovala adekvátní desku, protože aby tři bratři fungovali a bojovali v jedné armádě zahraniční, zasloužili se o vznik nebo o osvobození naší republiky, a víceméně celou válku v podstatě tedy přežili a chovali se víc, řekněme, se ctí vůči staré vlasti, vůči staršímu Československu i novějšímu Československu poválečnému, jak konec konců dokumentuje ten nejmladší z nich Jarolím. Myslím, že by si zasloužili tuhle tuto desku a že by obec Líšeň nad tím měla zapřemýšlet. Já jsem ochoten případně v tom spolupracovat. Další, prosím. To je ještě dovětek k tomu Jarolímovi, jako jeden z osudů všech těch letců. On se vrátil 21.8.45 do vlasti a před únorem 48 odešel. On ve svém, když vzpomíná na toto období, píše, bylo jasné, že komunisté nám neodpustí, že jsme létali v RAF, a proto tedy ještě před únorem odešel. Ale po roce 1989 přijížděl do vlasti, v roce 1994 určitě byl v České republice, pokoušel se o navrácení občanství, ale vstoupili do toho různé typy paradoxů, jako je nezápočet válečných let, to je z hlediska úředního šimla prostě neřešitelná situace. Totéž v České republice po válce, kde fungoval jako vyslanec UNRA a rozděloval válečné příděly, že také tomu nebylo započteno. A tak nakonec žil ve Velké Británii v městečku Redstock s důchodem 350 liber měsíčně. Při poslední návštěvě v Líšni, anebo v Líšni, ano, můžeme to takto říct, protože navštívil tehdejší měšťanku, dnešní tedy školu na Holcově, je tam zápis o té navštěvě, tak říkal, jako Čech jsem se narodil a v rodné Líšni chci i umřít. To se mu zřejmě nepoštěstilo, protože 6.6.96 v Anglii umírá. Je po bratřích Sapácích je pojmenovaná nová výstavba líšenského předměstí směrem k Zetoru. Je to severozápadně od areálu Zetoru taková ulička paralelní s tou silnicí kolem Zetoru do Líšně. Další, prosím. A jsme u štípy Miroslava. Narodil se, patřil k těm mladším, narodil se ve 22. roce v Líšni. Jeho otec byl obchodníkem v Líšni, oba byli líšňáci i s matkou z jedné rodiny Olšanských, známých tady z oblasti Krchovka. Pokud jste starolíšňáci, víte zhruba, o koho se jedná. V roce 1940 už v únoru se prezentoval fakt u pěšího pluku a poté ho, podobně jako jedno ze sepáků, převeleli do letecké skupiny. 7.7. absolvoval transport do Velké Británie přes Gibraltar do Liverpoolu a byl tam také koncem července přijat do RAF.
Tady ho vidíme v Honingtonu, který jsme už viděli na jednom z těch, jedné z těch příloh mapových v roce 1940, kdy sloužil u 311. perutě jako podzemní personál, ale poté prodělal výcvik na palubního střelce. A tady máme jeho fotku, kde sedí tady vpravo trošku s takovým vážným výrazem, kde už pak v podstatě patří mezi tu elitu střeleckou, další. A tady ho vidíme v akci na letounu, kdy vyhlíží teda nepřítele s odpovídajícím nachystanou zbraní jako palubního střelce 311. perutě. Poté to střelecké místo opouští a stává se palubním mechanikem u téže perutě, takže odlétání neodstoupil. Toto je fotografie z roku 1944, další. Tady ho máme v té známé skupině, kterou jsme si několikrát spolu s Otiskem už promítali, stojí tady na kraji, že? A Štípa dosáhl hodnosti rotmistra, po válce štábního rotmistra letectva a in memoriam byl potom jmenován kapitánem. Vrátil se, přežil válku, vrátil se do Československé republiky v srpnu 1945 a dožil se ještě 83. roku, to znamená pádu teda toho totalitního režimu, bohužel už ne. Další. Když se podíváme na celou tu naši ekipu líšenskou, která bojovala tedy ve Velké Británii za naši svobodu a proti fašismu ve druhé světové válce, tak ty oběti jsou, jak vidíte, rozčleněny v celém tomto úseku prakticky o Biskajského zálivu, kde padl Jindřich, nebo byl sestřelen Jindřich Breitzettl, tělo nebylo nikdy nalezeno. Tady v tomhle tom zálivu mezi Irskou republikou a Velkou Británií, nebo zbytkem Velké Británie, Anglii, tady Wales, že jo, zemřel Jindřich Poledník. Na severu jsme si řekli Ladislav Kocourek a úplně nahoře u těch ostrovů severozápadně od Velké Británie Miloš Bodlák. Další, prosím. Dal jsem tam jako takový doklad také jedno faksimile dopisu, které přinášeli rodinám bolest a přinášeli vlastně oznámení, že jejich syn se jim z války už nikdy nevrátí. Je to psáno už 5. června, myslím, 45, čili v podstatě po osvobození. A popisuje to celou tu anabázi, kterou jeden z těch brněnských letců absolvoval a ten důstojník, který to vybavoval a ten dopis psal, píše, cítím s vámi, vážený pane, cítím, znám vaši bolest, děkuji vám jménem svým a jménem všeho času letectva za společnou oběť a vítězství, o které se rotný Borkovec zasloužil. Čest jeho památce, čest jeho jménu, práci a tak dále. Čili ta armáda západní tenkrát veškeré tyto vzpomínky na piloty, kteří a letce, kteří padli a o nich se zpráva k nám o jejich úmrtí prakticky během celé války nedostala a ani dostat nemohla, tak to velice perfektně potom vybavovali a rodinám tu celou záležitost ujasnili a objasnili. Další. A jsme, opouštíme letce a dostáváme se vlastně k pěšákovi mezi letci. Já jsem ho tam zařadil z jednoho prostého důvodu proto, že on vlastně také, co by letec se k nám potom dostal, že a byl jako parazezant, jako parašutista schozen na naše území, kde měl pokračovat v odboji. Tudíž vlastně k těm letcům nebo odbojářům, kteří měli s letectvem co společného, také patří.
Je to Josef Otisk samozřejmě, byl poručíkem pěchoty, byla to velice známá osobnost, nejen v Líšni, ale i v širším okolí a vůbec v československé armádě, vůbec i v západní armádě, jak uvidíme za chvíli. My jsme si ho zmiňovali, nejenom zmiňovali, ale rozebírali celou tu jeho anabázi válečnou ve speciální přednášce. Dneska jenom takový sukus, takový výčet těch nejdůležitějších věcí. Další, prosím. Tady vidíme Otiska ve Francii v roce 1940, kde stojí v čele své jednotky, v čele své roty a poté ustoupil do Velké Británie, poté co Němci obsadili Francii a ve zbytku Francie, která zůstala relativně svobodná, potom fungovala pouze protektorátní vláda Pétainova, že tady vidíte legitimaci jeho a nás by zajímaly především tyto snímky, které ho zabírají s prezidentem Benešem, že kde mu Beneš tiskne ruku jako jednomu z důstojníků, kteří prezentovali výcvik armády. Zde vysvětluje prezidentu Benešovi také nějakou situaci. A tady ten pán v tom klobouku vpravo není nikdo jiný než Jan Masaryk, který u toho takto, jak vidíte, asistoval, čili syn Tomáše Garrigua Masaryka, pozdější ministr zahraničí, i tehdejší ministr zahraničí. No, ve 42. roce ještě ne, minister zahraničí a pozdější pravděpodobná oběť únorového puče a známá záležitost z neobjasněné smrti u Černínského paláce v Praze. Tady je potom už Otisk v parádní uniformě ve vyzbrojené Anglii, další. A tady v čele své jednotky v bojové pozici. A tady je právě jeden velice pěkný snímek, kdy celá tato skupina byla vypravena jako parašutisté, kteří měli přistát na našem území a organizovat odboj, zvláště v oblasti Beskydu a Jeseníků. Mezi nimi byl jeden radista, který měl radiovysílačku, ostatní byli zařazeni pochopitelně vojenským způsobem, Otisk tomu víceméně velel. Ta celá skupina se jmenovala Wolfram a přesunula se tedy nad naše území, když byli schozeni v adekvátní části severní Moravy, tak bohužel ten radista tu vysílačku při dopadu na zem nějakým způsobem ztratil. Bylo to v noci pochopitelně, do lesu, nevěděl, kam padá a tak dále a tak dále. Každopádně, když se sešli na smluveném místě, tak vysílačka nebyla. Čili celá ta skupina byla bez spojení. Další, prosím. Takže potom víceméně měla dostatek peněz, tak potom já to jenom dokončím celou tu historii, fúzovala s ruským odbojem v Jeseníkách, půjčila jim nebo dala jim velký obnos a přesunula se směrem k Brnu. Zde se ubytovala v Líšni na statku jednoho ze strýců Otiskových, dočkala se tady víceméně těsného závěru války, pak odešla do údolí Říčky a tam v podstatě teda bránila německým vojskům v ústupu a spolu s některými ruskými vojáky také v závěru války v podstatě tedy bojovala o Brno a o ústup německé armády. Zajímavý je dopis, který psal Josef Otisk manželce před výsadkem. Já můžu odstoupit? Ano. Prosím Boha a pevně věřím, že se s vámi se všemi sejdu. Není snad strašnější duševní bolesti, nežli být sám v cizině, daleko od domova a od svých nejmilejších. Tato láska a touha k domovu, k naší krásné a milé vlasti a k Brnu a k vám všem mě donutila, že jsem se rozhodl k tomuto činu.
On tady uvádí to proto, že když odcházel, tak to samozřejmě manželce vůbec nezdělil. Nikdo to nevěděl a ten odchod byl samozřejmě velice utajovaný, aby při výslechu na gestapu pochopitelně ti lidé nic nevěděli. Abych se skupinou českých a vlasteneckých cítících chlapců seskočil domů padákem a tam bojoval proti germánské zmii. Doufám, že není třeba... říct, co jsem celou tu dobu zde dělal. Celých 5 let jsem konal práci podle svého svědomí a vědomí jako československý důstojník, abych tak plnil přísahu, kterou jsem vložil národu a prezidentu republiky při vyřazení ve vojenské akademii v Hranicích. Tolik otisk, to je, myslím, dopis manželce, který, když ocitujeme nám o celé té situaci a o válečných, řekněme, rodinných problémech, říká prakticky všechno a není co k tomu dodávat. Další. Tady máme po válce otiska opět doma s manželkou. Tady je major a tu fotografii jsem tam dal především proto, že tady má prakticky odznáček, který nosí jen velice málo, nebo nosilo jen velice málo vojáků. To byli prakticky pouze parašutisté, kteří byli vysazeni za nepřátelskou linii, tedy do zázemí německého, v tomto případě na severní Moravu. A tady je se synem, který je, myslím, o 2-3 roky mladší, než je naše generace. Tady se na svoje vrstevníky obracím. Myslím si, že ještě žije. Jo? Ano, tady je, vlastně je tady, máme tady rodinu. Škoda, že v Líšni se už neobjevuje. No, další, prosím. Chodil na Sokolovnu a tak dále. Československá nebo česká už armáda uctívá plukovníka Josefa Otiska jako vlastně patrona aktivních záloh, roty aktivních záloh a každý rok se na Líšenském hřbitově schází celá čestná rota a pokloní se, zaznějí samozřejmě adekvátní hymny, zazní polnice, přečtou se projevy a uctí se památka Josefa Otiska a nejenom jeho, ale všech padlých. Je to, jak vidíte, v zimě, myslím, že 8. ledna. Děkuji. Další. No a Líšeň uctila, doufejme, že navždycky, Otiskovou památku tím, že v Nové Líšni směrem k Podolí, v té nové výstavbě, pojmenoval jednu ulici jako ulici Otiskovu. Toto jsou v podstatě lepiny a tady je za těmi stromy je Podolí. Takže ta orientace je zcela zřejmá, adekvátní. Další. A teď jsme u jedné věci, nad kterou mě zůstal rozum stát. Vy doufám, že všichni víte, co to je Brexit, když Anglie vystupuje, nebo Velká Británie vystupuje z Evropy. A podívejte se, jak někteří lidé, kteří pro ten Brexit v Anglii nebo ve Velké Británii bojují, jak zneuctí památku tehdejších československých letců, že "These heroes fought for a free Britain, use your vote to leave the EU." Čili tyto hrdinové bojovali za svobodnou Británii. Volte opuštění Británie z EU nebo vystoupení z Itálie EU. Čili to je zneužití památky československých letců pro politické záležitosti dnešní, tedy Evropy. A myslím si, že na takovou fotografii se můžeme jenom tedy ne usmát, ale dejme tomu zachmuřit, že dnešní památku tehdejších mrtvých dovedeme zneužít pro momentální a to ještě ne, řekněme, adekvátní politické kroky. Další, prosím. No a jsme u závěru. Každopádně můžeme říci, že zastoupení líšenských občanů v západním odboji, čili Royal Air Force, v RAFu, bylo velmi významné. 10, když pomineme Otiska, tam jsme si dali 11,
lomeno čtyřmi, to je číslo, čili 10 jich bojovalo a 4 padly. To je téměř 50% z těch 10. Bodlák Miloš, Brajcetl Jindřich, Hanzel Rudolf, Kocourek Ladislav, Krejčí Josef, Poledník Jaroslav, Sapák František, Jakub a Jarolin, Štípa a Paradizant Josef Otisk. To jsou všechno lidé, před nimiž tedy musíme, a dnes už prakticky před jejich hroby, musíme v klidu zůstat stát a musíme na ně vzpomenout. Bojovali ve všech složkách ČSL letectva ve Velké Británii, i když převaha z nich sloužila ve 311. bombardovací peruti. Jediný Kocourek byl stíhač. Dosáhli na vysoká vojenská ocenění, včetně hodnosti brigádního generála in memoriam. To byl tedy Brajcetl, že? A nejvyšších dalších vyznamenání. My jsme si o nich trošičku pohovořili. Vysoký počet obětoval život přímo při plnění bojových úkolů, to jsme už zdůraznili, a významný byl i odboj paradezantní složky na území Moravy, vedený Josefem Otiskem. Závěrem bych mohl říct, že Líšeň skutečně nezapomíná. Konec konců prakticky po všech jsou pojmenovány ulice. Je tady celá řada desek, která připomíná jejich boj, pomníky na Líšenském hřbitově i jinde. Jsou to piety, které se pořádají, publikace, které byly publikovány, nebo snad budou publikovány, a konec konců i přednášky, z nichž právě jedna teď probíhá. Další, prosím. Podívejme se na poslední fotografii, kterou jsem obdržel od paní Pohankové a ve které bychom měli identifikovat Jarolíma Sapáka. Já pořád mám pocit, obracím se na ní, jestli to není tento pán. Ne? Tak já pak tento? Tento. No, oni jsou dva, ty obličeje jsou hodně podobné, tak pravděpodobně tento pán, ano? Takže dnes to máme identifikováno a vidíte, že oni v podstatě na to období, které nesmírně poznamenalo jejich životy, protože kolem zuřila smrt, pamatují i ve svých, dejme tomu, memoárech, či vzpomínkách, poznámkách. Například paní Pohankové napsal, nebo manželům Pohankových napsal plukovník Josef Pavelka, který sloužil u té 311. bombardovací perutě, takovéto věnování. Nebudou mrtví ti, kteří bojovali a padli za vlast, pokud je my nenecháme zemřít v našich srdcích. Prosím, nenechme je zemřít. Takže to je, myslím, to, co by mělo zaznít na závěr této přednášky. Děkuji vám za pozornost.